Ahoj, vítejte u Off-Touru. Opět jsme rádi, že nás sledujete a tentokrát z Milovic. V Milovicích se tentokrát pořádá Offroad Family Weekend. Je tady občerstvení, super poježdění, silniční auta, upravený offroady, trialový speciály. Přesně jak Zdenda říkal, Family Weekend, takže dětičky tady taky lítají, pečou si buřty, je to tady opravdu skvělý. S tím, že musíme říct ještě divákům, že tady jsme se vlastně seznámili, že jo? Pravda. Tady se vlastně Off-Tour narodil, když Tady se Off-Tour narodil, takže ano. jestli někde je Off-Tour doma, tak jsou to právě Milovice. Přesně tak. Dneska vám ukážeme ty nejzajímavější místa v Milovické trati a pokecáme si taky s Milovickým offroad klubem. Tak jdeme na to. Ahoj, mám tady na rozhovor Martina Hášu. Dobře, Martin Háša se z toho trošku vykroutil, takže je tady jeho manželka. Moc děkuju, že jsi svolila k tomu a zastoupila si Martina. A že nám zodpovíš pár otázek. Za první nás zajímá, co to je vlastně za akci. Je to tady super, pořádáte to pravidelně? Tak, pořádáme to pravidelně. Jedná se už o tradiční akci Offroad Family Weekend, kterou pořádáme vlastně 3krát ročně. 2krát se to jmenuje Family Weekend, jednou je to Summer Party uprostřed léta. De facto je to začátek offroadové sezóny, léto a konec offroadové sezóny, takový zavírák. Pro koho je ta akce určená? Není to pro závodníky, je to pro běžný offroadisty? Je to pro úplně všechny, co mají pohon 4x4, takže auta, čtyřkolky, buginy, motorky, krosky, kdokoliv chce, může se zúčastnit, je to úplně volný a je to hlavně cílený i na rodiny, takže na děti, na manželky, jo, mají tady svý zázemí, každý má svůj koutek. Dobrý, takže tuto akci pořádáte 3krát do roka. Děláte kromě toho ještě nějaký jiný akce? Ještě možná kromě tady těch, tak je to vánoční ježdění, kdy přímo na Štědrý den ráno se sejdeme, vyrážíme na jízdu areálem, takže štědrodenní ježdění, to je takový docela prima. A tady ty 3 akce ročně. Další otázka je přímo k tomu samotnému areálu. Má docela zajímavou historii, můžeš nám o tom něco říct? Jednalo se vlastně o vojenský újezd. Celé ty prostory jsou kolem Milovického letiště, kdy dneska je potřeba, aby se tu plnil i nějaký management a obhospodařovali se. Takže proto jsme tu i my. Zní to paradoxně, ale offroadáci pomáhají té přírodě k tomu, aby tu žili ohrožený druhy zvířat, rozmnožovaly se, stejně tak rostliny. Mě to docela zaujalo, protože opravdu zní to na první pohled trošku paradoxně. Ale tím, že se tady jezdí a vytváří se tady ty rigoly a ty tůňky, tak spousta živočichů, které jsou ohrožený, tady mají naprosto super podmínky pro život. Přesně tak. Opravdu se jim tady daří. Působíme tu 7. rokem a ten nárůst už od 1. roku byl markantní. My si plníme to, co nás baví a Agentura ochrany přírody a ostatní organizace jsou zase rádi, že teda to děláme, ačkoliv samozřejmě auta úplně nemusí, ale pomáháme jim v tom rozvoji ty přírody. Kdo by to řekl? Přesně tak. Poslední věc, která mě zajímá. Je možný do tohoto areálu vjet, i když se tady žádná akce nepořádá, je možné se sem zajet a pojezdit? Určitě. Nevedeme to jako nějaký komerční nebo business prostor. Je to opravdu takový přátelský, takže stačí zavolat předem, den předem, hodinku předem, najdeme někoho, kdo sem toho člověka uvede, ukáže, jak tady funguje, řekneme si hranice, chování právě v té přírodě, kde je zrovna nějaká vegetace, kam se nesmí jezdit. To všechno povíme a pak už je to jenom na vás. Jezdíte si kde chcete, když se stane něco, někde uvíznete, zavoláte, pomůžeme, vyprostíme, určitě vždycky se to dá nějak řešit. Super. Takže přes týden o víkendu na zavolání není problém. Super. Kontakt na provozovatele areálu a všechny další informace, včetně těch pravidel, najdete na facebookové stránce. Offroad Klub Milovice. Přesně tak. Odkaz dáme do popisu videa. Přesně tak. Super. Tak jo, jdeme to. Děkuju. Já taky. Super, tak máme základní informace a teď se jdeme ztratit někde v areálu. Zdenda totiž nezná cedule. Je přikázaný směr jízdu doprava, on jel doleva. Aha. Jenom abyste věděli, jako proč teďka tady stojíme. se směje. Ono to dneska tolik neklouže. Píseček je suchý docela. Teď to se mu to kříží. Tak co myslíš, vyjedem to? Tam zapad. Teď to mělo
Tak Míro, zkusíme to, ne? Zkusíme to. Když tak vytáhneš ty mě, já tebe asi ne, ale zavolám někoho, kdo vytáhne na důvod. Přesně tak, je tady spousta patroláků, spousta džípáků, tak aspoň budu mít o zábavu postaráno. Jdem na to, hele, jak se daří? Míra tam ty klacky dal hezky, ale mi se po nich prostě nechce. Já vás vítám tady na filmařském kopci u nás. Filmařské se tomu říká, protože se tady natáčel spousta historických filmů. No a tady je první trailová sekce, taková jako ostřejší už. A to už jako na nějaký jako lepší auta, no. Jakože samozřejmě nějaký leštěnky ty se tady jako ani nehnou. A ta trailová sekce je uměle vytvořená, nebo to tady něco takového bylo? Myslím si, že to byl bývalý tankový okop, ale samozřejmě je to sjíždění už hodně jako od aut. No tak teď jsme asi u jak bych to řekl, největší pasti, nebo to má lopého past. Schválně, když se podíváte, tak vypadá to jako nevinná louže, ale v zimních měsících tam bývá až si myslím tak třeba jako 1,20 m, 30 vody. Pár lidí tam si auta nechala, ale taky jako, ano. Kdyby jenom auta. Já jsem viděl spoustu videí na internetu, kde právě měli problém se vyškrábat přes tu zadní hranu. Je pravda, že tamhle prostě na konci, samozřejmě je to uklouzaný, že jo, je tam prostě spousta bláta, tady se to uklouže a ty pneumatiky si mají prostě co dělat. Chci přivítat našeho kopce jménem Mazlák, on se vůbec nezdá, ale když se podíváte pořádně, tak je prostě takový fajnový rigol pro fakt fančmekry. Tam se auta křížejí jako dost a tady se dost, hlavně v zimních měsících, jako vyřádíte, protože, jak už říkáme, to mazlák, takže tam prostě levitý podklad a klouží to jako blázen. To je kolikrát tak na sánkách. Tak teď jsme v sekci, která je unikátní v tom, že když se podíváte na tu stranu, tak tady se dá jako jezdit normálně s klasickým SUVčkem. V podstatě s rodinným autem, nebo s autem na denní používání. A když se pak podíváte sem víc doleva, tak tady už jsou jakoby hardový trailový sekce, kde opravdu je potřeba jako mít auto fakt upravený, mít nějaký speciál. Takže tohoto místo je unikátní v tom, že vlastně v podstatě, když jste s upraveným autem a s SUVčkem klasickým, tak si tady můžete blbnout celý odpoledne, je tady toho tady dost slouží. Teď je to super, že prostě to není vyslý, že prostě jako je hodně bláta a tady se zavádějí hlavně ty speciály. No. Tam bych jako nedoporučoval s SUVčkem vůbec vidět, protože to už je pak i problém to vytáhnout. A tady se většinou právě odehrávají mistrovství České republiky v off-road trialu. Tady prostě opravdu se dá odjet celý močer a je to úplně v na jednom místě. Právě teď se nacházíme v Ladoze, což je naše takové jako jezírko. No teďka spíš taková malinká kaluž, ale samozřejmě začne nám deští období, takže se nám to naplní. To pro nás dost důležitá část jako dráhy. Ví se tady v zimě, tady tankový okop, to je takový jako zvláštní, že tam jedete metr vody a najednou hrc auto je pod vodou. To je takové jako, taky trošku taková past. No a vlastně vedle toho se hned nacházejí velice oblíbený pískový výjezdy, což je tam tím směrem. A ty zná každý, kdo byl v Dolenicích, tak zná pískový výjezdy, to je prostě zkouška odvahy a zkouška toho, jak je to auto dobrý a hlavně jak je řidič dobrý. Takže tam se dá řádit od rána až do noci prostě a jsou tady případy, který prostě dokud to nevyjedu, tak neodjíždím prostě. Moc si děkujeme. No nemáte zač, kluci. Milovický offroad víkend láká nejen návštěvníky z okolí. Hele, z Velký Bíteše, jo. No.
Z vozidel na německých značkách nás zaujala tato krásná Toyota LE70. Proto jsme se pro vás optali na pár detailů. Dies ist ein Toyota Land Cruiser LJ70 aus Baujahr 1992 mit 2,4 Liter Turbodieselmaschine, 90 PS. Fahrwerk ist von Ironman, 5 cm Höherlegung mit Seilwinde, hochgezogene Luftansaugung und zweimal Airlocker. Und was für Reifen fährst du? 235, 85 R16, Goodyear Wrangler MTR. Danke dir. Danke. K vidění byla tradičně i sovětská technika. Věděli jste, že GAZ-69 měl v základní vybavě psa? Palubní pes slouží jako alarm, ale také jako předehřev sedadel a nebo v tomto případě i jako ukazatel náklonu. Sověty vyhnali z tankodromu, jak tomu tak bývá, až americké svaly. A jakou další zábavu si pro nás milovičti nachystali? Přeci tradiční soutěž v tahání břemene. Jaký byl tedy podzimní offroad víkend v Milovicích? Jedním slovem, skvělý. Vlastně jako vždycky. Máme to tu rádi a rádi se sem budeme vracet. Tady se neřeší, čím jste přijeli, ani odkud jste přijeli. Pokud vás baví offroad, v Milovicích jste vždycky vítáni. Děkujeme pořadatelům a děkujeme našim ženám, které nám pomáhaly při natáčení. Díky, že sledujete Off-Tour. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru našeho kanálu na YouTube a my se těšíme zase příště. Přihlásíme se z garáže anebo z nějakého výletu. Tak ahoj.